popelnice. Já tam měla teda mistrovství republiky s těma Zbírají ty flašky do toho vrátě. Tam dostanou za to jedno pivo. To je se kolik to utíků, co nemá tady má, půl hodiny, ale oni už jsou tak permanentně v lihu, že ho nevypijou jako ty, že máš žízeň, tak vypiješ pivo. Oni ho tam strkají třeba půl hodiny, nebo ještě víc. Ta ulice těch firem. Pak jdou zase, hotový zmátočení, zase jdou do vypíš ty kontejnery a vypadají zatím tu busem do zpátky a zase se To se nedá normálně. Takže já říkám si, tak to je lepší. Proti mě je to taková dáva. Tam už jenom 3 schody, pak tak jako dávy, vyběhla ven. Říkám, když jsem šel zpátky, tak se nadechnu a jdu. Jsem se nadech. Samozřejmě jsem to nevydechnul, až na to někde ve druhý třetí. To řekl zpátky. Ale a víš, to je nejhorší, my jsme šli, jak jsem říkal, o té státní pomoci, tak jsme šli do státní opere, protože my to je půl FPčka, takže ty Ačko, a jsme tam jako vlastně To mě bylo fakt šoukno. Teď můžu. Tak jsme se dostali představa, jako ty tam jdou v těch hrobách, jako večer, ty jsem ani neříkala, to je že nahoře přes tu Evropu, tam zatarastili tenkrát, na ní se nedalo jít. Tam by se nedalo přejít, jo? No, to tam nešlo. A v té koruně tam se načem se dneska zažil, jenom je. No, my jsme toho tam měli nějaký stávání vedle mě. Nějaký večerní program, tam na představení toho Pavlíčka, to poslední tečko, protože Linda Stránská, že tady, co se mnou tancovala tady, tak ona pak v Praze dělá hodně